mají dobrou stopu. Vidím. Nic mě to jenom dráždí, vidíš? Nějaká nervozita. Takže asi nemáš kameru. Vůbec jim to nezávidím, já jsem ten Karlák ukázala. Too big for his bed. Nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head. They keep falling. So I just did me some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done. Sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. Steps up to greet me. Děkujeme. Jak se vám běželo? Výborně. A ten finish, ten byl prostě váš. Špatně jsme namazali, chtěl by to sněhový řetězy. Aha. Je to dlouhý docela, se to nezdálo. Překvapivě dobře to jede. Jako. Normálně. Takhle bude robínka. Je ti to líp na mostě. Jak jsi měl namazáno? Dobře namazáno, dobře. Vlaškový, hezky. Účastí nepřekvapilo. Ale teď byste si namazali, vy jste jeli. Pojali hrozně sportovní, čau. Jo, to jsme takhle běželi a Marta, já budu mít čau, že nám to dalo zabrat víc než jim teda. Jak to je? Mělo být dvojí Já bázání. bych byla ještě tam někde. Matýsek ti popřeje. Právě, já se bojím teďka cesty zpátky. Jo, vy jdete i zpátky, jo? Ne. To nám dejte tak půl hodinu náskok. Těmto si šiknou hulkou dole. Se mohli vyfotit s tím námořníkem černým dámhle. Jdem pěšky. Čečá, ty skluznice jsou úplně v pohodě, jako konečně se v nich sundá ten starý vůd. Lepší než předtím, trošku se ohblovaly ty díry. Marto, ty jsi čau. Ale každopádně to se nedalo fotit, jako byste byli tak dělili. Stanete za odběr. Ono to klouže, ne? Jenom 10 jonových zátků, jako jo. Ale zase pěkně. Já rychlosti jsme člověče a my se to nepojede. Ono to jelo jako počívat. To naopak, ono to klouzalo hrozně. Líp než na sněh. To je namazalo, jo? Volili jsme špatný voz. Díky za podporu, tady je nějaká hanácka, ale...
Bude tam... Jsem si nečistil zuby, jo. Bude tam video a bude tam notebook, čili je otázka, na čem to bude. Jo, odvahu. Ale já jsem říkal, já půjdu schválně z té strany, na to ještě stihnu a teď najednou se to bylo to náročné. Jona zvolil hrozně rychlý tempo. A byl to regulérní závod, my jsme mysleli, že to bude jako jenom sranda, ale Jona to vzal vážně a teď budu večer úplně hotový. A když jsem viděl vždycky, jak se to rozevírá, tak jsem si říkal, ty rychle tam vlez. Bylo jediný. Já si představit, kdyby ti vypadla liže a najednou jela. Pozor, liže! No, tak večer. Nevedl.